Nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Daniela Šinkorová. Daniela Šinkorová, herečka, zpěvačka, tanečnice, moderátorka, co ještě? Ještě něco? Všechno, ne? No, ale tak vlastně nejvíc asi vás mají lidi spojenou s tou doktorkou, že jo, z ordinace nebo z čeho? Je to možný, ale myslím si, že spousta lidí se nedívala, dobrý večer, ještě jednou, se nedívala na seriál, řekněme, třeba jako Pánové, znám takový, kteří no, raději přišli do divadla. Ne, to určitě, já tím nechci umenšovat to ostatní, že jsou rozdělení říkám, tak jako na dva tábory, aspoň doufám. Taková ta masa, co vás jaksi zná od někud, no, tak ta televize je takovej kombajn, ale jinak samozřejmě vy jste renomovaná herečka, vy jste nositelkou ceny Thálie přece, že jo, ale i TT, čili znáte to taky tak. Ano. No a taky jste zajímavá tím, že vy jste opustila vlastně takovouhle velkou sérii, to v Česku není tak obvyklý. Tady se vždycky to pak vysvětluje téměř s magickýma vysvětleníma. Ano. A já jsem u vás čet, že to teda váš partner, že byl asi žárlivej, tak on asi byl žárlivej trošku, ne? No musím vás zklamat, ale on nežárlí, opravdu. On jen nemá, hrozně nemá rád show business. Jo, on to jenom nemá rád. On to jako strašně nemá rád a seriály speciálně. Prosím vás, a co to je? Kde to chytil? To je normální jako člověk, bych řekla. Jo. No. A jemu vadilo jako tenhle obor, jako v divadlo, muzika? Ne, vůbec bych to nesměrovala tímto směrem, protože to tak není. A můj odchod z ordinace vycházel ze mě, protože já jsem si potřebovala odpočinout a chtěla jsem pauzu. A avizovala jsem jí té televizi dost dopředu, ale někde se v té televizi na to pozapomnělo. Takže když jsem pak opravdu přišla s tím mrazantním, tak už byly napsané 10-15 scénářů, který se mnou počítali a najednou nastal velký problém, který se vysvětlil všem divákům tak, jak vy říkáte a jo, čili to není pravda. Aby se to vysvětlilo, oni za to nemůžou, můžete za to vy. No tak se tak někdy dělá v médiích, já to teda taky nenávidím, ale věřím tomu, že to tak bylo. No. No a na druhou stranu, ono je to pro lidi i nepochopitelný, protože ty noviny to vždycky vysvětlují peníze a tak dále, ona se na všechno vykašle, tak oni hledají ten náhradní motiv, který musí být ten silnější, tak ve vašem případě dospěli k tomu, že to je ta láska. Myslíte, láska rovná se odchod z televize? No z toho seriálu, no. Nebylo to tak? Ne. To byla jenom tak lehonce zamilovaná? Byla jsem zamilovaná a jsem do dneška. Děkuji za obtání. Já to jsem někde čet, že slavíte pětileté výročí. Ano. Jo. Takže to klape, jo. Ano, i klepe. Dobře to klepe. Jo, ale jo. Já jsem si tady našel pár takových věcí, co jste říkala, co mě zaujaly. A taky souvisejí trošku s tím partnerstvím. Ale jenom stačí ty titulky, máme za sebou pětiletku štěstí, tak to je vlastně tohle, že? Mm-hmm. A vidíte to do budoucna? Vidím to do budoucna. No jako dobrý. Vidím to jako, že by to mohlo být. Tak tam asi jsou, ne? Žádný. Něco. No, trochu to Itálie, ale jinak dobrý. Trochu Itálie. No. Jako strkačky úplně? Ne, ne. My jsme oba dva velmi temperamentní lidi a máme svůj názor a tak mě to baví. Občas a tak si ho si myslím, řeknete. Občas si ho řekneme, protože je to zdravý. No a teďko tady Šinkorová chce roli v muzikálu o sexu třeba. To je to, co se chystá. Jo, to je strašně zajímavý. No. Ten muzikál se jmenuje Na háči. Ano, a proto, když se mnou bulvární novináři mluvili, tak absolutně hned na začátku si z toho vlastně odvodili, že to bude celý o sexu, že budeme přinejmenším nahý, nebo aspoň do půl těla a tak dále. A na háči. Tak ono na sex je to někdy potřeba. Někdy jo, ale proto říkám, že bulvární novináři si to takhle hned vysvětlej. Ale muzikál Na háči je o tom, že se budeme svlékat duševně. Bohužel. Jo, takhle. Takže, ale to nevím, jestli jste měla prozrazovat, protože možná přijdete o pár diváků. Já myslím, že ne. Protože bude to novinka, tak já doufám, že ještě to nezažili. Je to interaktivní muzikál, který bude spolupracovat s internetovým divákem. Budete se moct účastnit přímo představení z domu při svém počítači. No ale teď si představte, kdybyste řekla, je to muzikál o sexu, budete se moct účastnit i přes internet. Tak si umím představit, že bych cvrknul večer, jak to vypadá. Jo? Jenom tak pro zajímavost, jo? Jo? Jasně, mě to zajímá jenom žánrově. Ano, ano.
A pak mě zaujalo, taky jsem si všiml, tam má vystupovat pan Jančík, to je ten starosta Prahy 5. Já jsem si taky všimla, ale on přišel na naše setkání. Ale já jsem o něm nevěděla, nevím, jestli vy víte všechno, teda pardon, ale vy jste určitě věděl, že on je zpěvák. Ano, on je tenorista. Ano, ano. To já pak dělal kulisák a pak dělal starostu Prahy 5. A byla to taková dlouhá a drahá cesta, kterou jsme s ním prošli. Já bydlím na Praze 5 a to byla dlouhá, drahá cesta. Ale byli hostem mého pořadu, pan Jančík. Tak možná je dobře, že se vrátí k té profesi, kterou vystudoval, dělali dobře. Mě zaujalo, protože on jako je malinko silnější, tak mě zaujalo, že zrovna do naháčů jde. Ale pak jsem si říkal, že možná to má být ten trhák, že jo. Ale zase, když říkáte duševní slíkání, nevím, co tam bude dělat pan Jančík, no to je jedno. Zpívat, přece. Ale tady jsem si našel u vás, vy říkáte, sex ke mně patří. No, tak to byl zase rozhovor, který trval 10 minut a byl celý o tom, jaká bude role v tom muzikálu a co všechno teďka dělám a jak se mám a co připravuju. A když jsem to odříkala, tak bylo, a vám nevadí, kdyby v tom muzikálu náhodou jako jste musela mít jako latexovou podprsenku nebo nějaký jako dráždivější kostým? A já jsem řekla, ne, já jsem normální slečno tak jako vy a sex patří k životu. A z toho je tenhle titulek. Máte ještě další? Mám, pojďme. Nebojte. Tak další. Milenec mě dokopal do práce. No. Tak jak to bylo? To je ta Itálie? Ne vůbec. Hýbaj do roboty! Ne. Já mám hroznou trému a nestáším konkurzy. A furt mu brečím, že se mi stýská po divadle, protože už 2 roky vlastně na divadle nemám tu šanci hrát a vystudovala jsem to, dělala jsem to dlouho a on to musí chudák poslouchat, takže on opravdu mi říkal, tak prosím tě na ten konkurz, jdi. A říkal mi to ještě ráno před tím konkurzem, protože ráno jsem většinou nejvíc nervózní a říkala jsem, tak já prostě nejdu konkurzy, nemám ráda, vždycky to blbě dopadne, taky to blbě dopadlo. Jo. Sice mě vzali, ale blbě to dopadlo. Co to znamená, vzali mě, ale blbě to dopadlo? No, blbě to dopadlo tím, že sice jsem asi splnila něco, co pan režisér na konkurzu po mně chtěl, ale stejně konec písně byl krákavej, protože hold. Nevyšlo to, jak jste chtěla? Ne. Nevyšlo mi to nikdy na konkurzu, tady jak jsem chtěla. Tady další. Místo hraní předcvičuje zumbu. A co to je? Zumba, Zumba, to se při hudbě jako jede, že jo? To se jede, ano. Posloucháte hudbu, necháte se unést a už to tam je, to je zumba. No to já mám od dětství, já vlastně zumbu jedu. No tak přijďte. No ale já bych nerad, aby u toho byl někdo další teda. Můžeme si to dát sami dva, já se nebudu dívat. To není špatný návrh. Budu cvičit jenom. No a prosím vás, a vy teďko máte hrát v televizi, ne? Já nevím. Mám nabídku z televize, na které se natáčel ten můj seriál. Můžete tady normálně mluvit jako lidi. Děkuju. Já tohle to český, že se nesmí říkat jiná televize, jo, než ta, v který právě jste. Takže mám nabídku z televize Nova a na nějaký. Ne, to tady se pěstují tyhle ty jako chorobní. Na Primě nesmí říct slovo Nova, ani kdyby jsi měl nové boty. Budeš říkat, že máš Prima boty. Ale na Nově zase nesmíte říct, že máte Prima boty. Nebo mějte Prima den, to no, fakt nejde. Ne, tam máš Nový den. Ano. No. A četečko to je ze hry. To tak, ano. Tam musíte říct, že máte české boty a český den. Ano. No, ale tak co se chystá teda? Takže oslovila mě televize Nova, protože připravují nový seriál, ale dneska už to chodí tak, že se... No tak to jste zase přehnala, hele. Jste mohla říct Nova Prima seriál, no. Tak já se k tomu dopracuju, ale takže ta první televize bude natáčet a dneska se to dělá tak, jakákoliv televize, když jde dělat nějaký pořád, tak prostě se natočí pilotní díl a ten se pak promítá tam výš a níž a dělají se různý průzkumy a když to dobře dopadne, tak se teprve natáčí seriál. Takže takovouhle nabídku mám a mělo by to proběhnout v létě a pak uvidíme. Pak se rozhodne. A televize Prima mi taky nabídla jeden krásný pořad, protože jsem... Můžu k tomu něco říct? Ano. A tak to je Prima, že jo? Si notujem, to je dobrý. Takže... A vy taky zpíváte, že jo? Vydala jste desky, tři nebo kolik? Ano. Tři solový a spoustu různých jiných. A pak ještě, což možná nikdo neví, vy jste původem ze Slovenska a mluvíte dneska už naprosto bravurně česky, že by to člověk nepoznal. No? Tak teď jsem asi rudá, děkuji moc.
No je to tak. Děkuju. Teď jde o to, jestli umíte slovensky ještě. To, ano, o to jde a to si zkouším teda, jak jezdím natáčet ordináciu. A vy tačíte ordináciu v Růžovej záhradě. To je výhoda těch seriálů, že když skončíte v Česku, můžete toto a možná Maďarsko se ještě objeví. Ne, Maďarsko já nemám talent, nemám uši, ne. Se říká. Ale ten výhra, čili vlastně tam jste dala podobnou roli jako v Česku, ne? Tam jenom mladší blíž mýmu věku, ale jinak gynekoložka, rozvedená, mladší dítě. A vlastně vaše takový největší televizní postavy byly doktorky, že? V nemocnici na kraji města po 20 letech, nebo jak to bylo? A pak tady v ordinaci. Ordinace, ano. Ale na Slovensku jsem vlastně začínala v televizi, bylo mi nějakých 19 let a to byla krásná inscenace Činohra. Napsal to pan Arbes. A jste Jakuba. Ano. A bylo to takový... Jsme byli přátelé. Než mě překvapilo, že jste to tak řekla, že to na mě působilo, jako kdyby to byl někdo velmi současný. Aha, tak pardon. Jmenovalo se pan to Arbes. Prvá noc prý mrtvej. Pardon? A první no jako... No ne, já rozumím, první noc... Při mrtvé. Umrtvé teda. Ano, protože jsem hrála Jeptišku a strašnou svini a to mě hrozně bavilo. A od té doby ale jsem to se si to odvázalo, teda podívejme. Nemohla zahrát. Já jsem právě si říkal furt ty doktorky, že to jako je dobrý herecky, protože pro diváka zosobňujete dva velmi zajímavý faktory. Jedna herečka, půvabná mladá a ještě doktorka. To jako když lidi vidějí doktorku a doktora, tak k tomu mají ještě takový silnější vztah, pokud není mrcha. Ale tak koukám s radostí, že jste taky hrála mrchu. To bych si strašně ráda. Vy byste ráda hrála mrchy? Ano. A co myslíte, že by jako vám tak sedělo? Jaký druh mrchy by vám vyhovoval? Já mám sen, já bych chtěla hrát Al Caponeho. No, dobu na to máte ideál. Ano. Jako, pokud je o Česko, tak to je Chicago 30. let. Tak kdyby někdo napsal jako ženskou. Já byste chtěla být ženský Al Capone? A co by se vám na tom líbilo? Nevím. Střílet lidi. Vy byste si takhle? Ano, pomstila bych všechny křivdy. No ne, tak bavíme se o fantazii, o divadelní věci nebo o filmu. Máte takovýhle fantazie? No, má někdy, jo. A třeba i v tom soužití svým soukromým, taky ne. Si takhle sníte, já jich tě odbouchla. Ale... To ne. To ne? A o čem tak sníte ještě, kromě té střelby do lidí? Třeba o tom, že lítám, a to samozřejmě se nikdy nestane, protože se strašně bojím, ale třeba o tom, že jedu rychle, nebo ne rychle, 120 na Harley a projíždím si celou Ameriku, tak třeba o tom s ním. A vy máte takhle konkrétní sem přímo na Harley a vidíte cestu v Americe? Cestu v Americe nebo aspoň v Evropě. No. Já vždycky, když jedu autem po městě, tak protože si pamatuju ty doby, když jsem auto neměla a bylo to do mých, já nevím, 30 let jsem neměla auto, neměla jsem dlouho řidičák, ten jsem si dělala kvůli nemocnici na kraji města a prostě jedu po městě a vyhlížím, jestli bych někoho nemohla odvést, koho ale potkám. Ale že jste to neřekla. Abych, no, kde bydlíte, já se tam tak občas projedu a no uvezu ne, vás. To počkejte, to mě řeknete štreku a jezdíte pravidelně někde. Jezdím poměrně často do centra, na Vinohradskou, kolem rozhlasu a tak jako, protože no tak bydlím... No si tam mohli udělat takový šinkor zastávky. Že by... Ne, opravdu, mám to hrozně ráda, když někoho potkám v Praze a teď jsem vezla posledně svého choreografa oblíbeného. No ne, ale já myslím asi cizího, jestli vezmete. 50 metrů, to ne, toho neznám, na něj nemůžu zamávat. Věrko, sedni si, pojď sem, to nejde. Čili vy jedete a vyhlížíte známý, který byste ráda svezla? Ano. Je tu někde někdo? Ne, ale někdo... A jenom tak si jedete zalovit do města? Jako? Ne, ale kamkoliv jedu, tak na ty lidi prostě myslím a hrozně si přeju, abych někoho známého potkala, aby stál na zastávce tramvaje a potřeboval odvíst. Tomu nevěřím. No tak prostě nevěřím. Jako si ráno si dáte do auta, dej bože, aby tam někdo byl. Aby... tak ráda jsme za Věrku nebo Zdeňka, ale... Mám to takhle a ještě vyhlížím 28, protože to je můj den narození a to si vždycky... Jako buď se štípnu. Pro štěstí, anebo teda přestanu mít nohy na pedálech a třikrát poskočím, bohužel. Počkejte, ale... naštěstí mám automat, takže to jde. Čili když jede třeba autobus 28, tak vy začnete... Ne, musí to být na značce. Jo, jakákoliv značka. Značka a tam je, stačí, kdekoliv je 28? Je jich strašně moc, takže činkorová dělá takhle. Čili vy půl dne... Pak se vrátíte k rogi doma a řekne dneska plnou 28. Ano. A mám štěstí. Ale vám stačí, když je to v jakýkoliv kombinaci, ano. To se musím podívat, co tam mám, aby jsme se nenabourali kvůli tomu.
Daniela Šínkorová. Děkuji. A já samozřejmě poprosím Danielu Šínkorovou, aby byla tak laskavá, zaspívala nám. Děkuji. No naše zprácová a chce tam požena, je pevné v noci drbou, že mám na krychol, na to máme mládež. To máme mládež. To mařek zali je málo, jak se zdálo, kam to mene se dám. A božka povídá, jsou všichni zkažený, a další dámy opakujou, jako uspěny. To máme mládež. To máme mládež. To mařek zali je málo, jak se zdálo, kam to mene se dám. Povídala škoda pro mě škol, to máme mládež. To máme mládež. To mařek zali je málo, jak se zdálo, kam to mene se dát. Prej jeden chuligán mě se mnou nepustil a vymlouval se na frakturu, to je jejich styl. To máme mládež. To máme mládež. To mařek zali je málo, jak se zdálo, kam to mene se dát. A nebo budem taky ječet naší babladí, to máme mládež. To máme mládež. To naše tady je málo, jak se stalo, kam to mene se dám. Kam to mene se dám. Kam to mene se dám. Daniela Šínkorová. Děkuji moc.